Poutivé koláčky rozdávané krojovanými selkami, stánky hýřící rozmanitým zbožím plným barev nebo nejrůznější pochutiny. To vše bylo k vidění v průběhu nedělního dne na Starém náměstí u příležitosti konání 25. ročníku Michaelské pouti. Celému dni přálo pěkné počasí. Stovky lidí si tak nenechali ujít zábavný a hudební program, který se odehrával na k tomuto účelu vystavěných pódiích. Na své si přišli i děti. Pro ty byl přistaven klasický dřevěný kolotoč či vodní hrátky.